To je hlavní cesta na Lipno. Tak se podívejte, jak se u nás chátrají baráky. Takhle to bude na rozpadnutý krásný barák, lidi nemají kde bydlet. Podívejte se. A tady bylo dole. Dole tady bylo kdysi textil, obchod. Jo, tamhle nahoře ještě cedule, rozmlácený, vyrvaný světlo. Podívejte se. A já vám ukážu tady v tom ve dveřích. Lidi chodí kolem a podívejte se. To je podívaná. To je dveře. Jo. A takhle to je. Zkrátka takhle to je, no. Kdo tady jde a má něco, tak tam hodí. Zkrátka. Yeah.